Máme tady další pevný houk, my jsme si tady pár kousků představili. Tenhle je trošku jiný, jednak barevně, protože ta bílá káva, i když ono to má být tmavá barva země, no nevím, já vidím bílou kávu. Střenky G Maskus, žíhaná G10. Ale ten potah je keramický, Sirakot. Designer je pan Eliševič. Zajímavé je, že to má dílku kabaru. Čepel má 7 palců. Takže opět pro všechny ty outdoorový a vojenský nože je těch 7 palců takových klíčových, takových zakletých. Zakončení není kladivem, ale sekerkou, se dá říct. Je ostrý bodec na rozbíjení čehokoliv. Je tady ta schovaný Torx na demontáž střenek. No já ho tam nechám. Já bych si zlomil nehet a nechci tam strkat nic jiného, abych to nepoškrábal. I když u té keramiky by se mi to asi hned tak nepovedlo. Včera jsem ho s dcerou rozbaloval, tak jsem mi říkal, že to je kuchyňák, že je potažený keramikou, že se hodí dobře do kuchyně. Což patrně by asi šlo, ale tvarově na to přizpůsobený moc není. A2 Tool. Jistý úchop, ale moc vám nedovolí si přehmátnout. Je tady prostě daný. Pro moji ruku úplně perfektní, jako kdyby to odlili podle ní, podle mý ruky. A nylonový vojenský pouzdro smole. Dvojíštění. Patenty fungují pěkně, to jsem si všimnul, teď jsem to možná přechválil, a ne. Bývá občas bitka s těma patentama.